Ahoj, spousta z vás řeší problém s vlnitejma vlasama, že si je narovnáváte, žehlíte nebo foukáte do hladka a nevíte, jestli to děláte dobře. Dneska si ukážeme a řekneme, jak to dělat správně, aby se ty vlasy co nejméně narušily. Při foukání vlnitých nebo kudrnatých vlasů na doma nám stačí bohatě plochý kartáč. Hlavu si můžeme foukat klidně v předklonu doma, vůbec nemusíme se tím nějak trápit. Ten vlas stačí prostě, aby jsme ho co nejvíc narovnali. Když nám to nepůjde úplně do hladka tím vyfoukáním, nic se neděje, ale furt je to lepší, než ho nechat uschnout vlnitej nebo kudrnatej a pak ho vlastně drasticky rovnat žehličkou. Většina těch zákazníček nebo většina z vás se bojí používat dvě tepla. Vyfoukat to a pak to ještě žehlit. Přijde vám to jako větší drastičnost pro ten vlas, než to nechat přirozeně usnout a pak žehlit. A přitom upřímně pravda je tam, že je daleko lepší si to vyfoukat vlažným vzduchem, co nejvíc prostě dorovna. Když to zůstane lehce krepatý, nevadí, furt lepší, než aby to bylo prostě kudrnatý. Pomůcka na domu, když si budeme foukat vlasy tím plochým kartáčem, tak spousta vás má delší vlasy, třeba popas, klidně delší, nebo i s krátkýma vlasama máte vlastně problém si je tady takhle nějak tahat, foukat. Stačí hodit hlavu do předklonu a foukat je takhle. Jo, natahovat to, takhle to foukat, já se nebudu teďka česat, abych si nerozdrbila ty moje úplně super učesané vlasy, ale takhle vlastně se tím moc jakoby nenamáhat a co nejvíce snažit to narovnat. Takže. Tak my máme hotovo, ukázali jsme si, jak šetrně vyžehlit vlasy, které jsou přírodně vlnitý. Doufám, že vám to pomohlo a vidíme se příště. Ahoj!